těchto dnech dělníci dokončují lesní hřiště, které vzniká v Kozičíně a je umístěné v lesíku za sochou koz. Osada Kozičín je jednou ze vstupních brán do Brd. Takto důležité místo si zcela jistě zasloužilo pozornost. První novinkou letošního roku byla výstavba turistického odpočívadla a sochy, kterou město realizovalo v měsíci dubnu. Dalším krokem je výstavba lesního hřiště. To v těchto dnech dokončují dělníci firmy Unipark v lesíku za dřevěnou sochou koz a městskou pokladnu vyjde na zhruba 412 000 korun z DPH. Lesní hřiště se skládá ze sestavy nízkých lanových překážek, mikáda a překážky hvězda. Herní prvky jsou navrženy v nízké výšce nad terénem a budou certifikovány jako lanový park. Ten bude podle norem vyžadovat dohled rodičů nad dětmi. Lesní hřiště je navrženo jako bezobslužné, otevřené veřejnosti s celoročním využitím podle počasí. Podle dělníků bude hřiště dokončené v tomto týdnu a jeho otevření by mohlo proběhnout v týdnu následujícím. Z Kozičína Martin Poulíček. Narodila se v lednu 92 v Příbrami a k našemu městu se hrdě hlásí. Sportovní kariéru zahájila jako volejbalistka a přespolní běžkyně. Později ji osud zavál mezi oštěpařky. V této disciplíně dosáhla na bronz z univerziády, 7. místo z evropského šampionátu a 12. z mistrovství světa. Před několika dny se vrátila z olympiády. V Tokiu zaznamenala svůj nejlepší letošní výkon 59,16, který jí stačil jen na 19. příčku. Za 3 roky v Paříži by už ale chtěla do finále. O kom je řeč? O Ireně Gilarové, dříve Šedivé. Ireno, nacházíme se na vašem rodném stadionu, tak jaké máte pocity? Je to krásný, nostalgie. Asi by mě, když jsem byla malá a trpěli jsme tu na 400, nenapadlo, že tu jednou budu stát a budete se mě ptát na takové hezké věci. Proto jste se přesunula na přespolní běh? Jo, my vždycky, když jsme tady na těláku běhali, tak mě to bavilo, možná mi to i šlo a tak k tomu volejbalu se mi to tam tak hodilo a jezdila jsem o víkendech do lesa na přespoláky. To je už nějak víc, takže vy jste ještě hrála volejbal. Jo, to byl úplně můj prvotní hlavní sport, že jsem chodila na první základku do sportovní třídy a do 19 jsme hráli volejbal. Co vás to popadlo, že jste začala s oštěpem a kdy jste začínala a jak? No, mě vždycky se hrozně líbila atletika v televizi, že i když ten týmový sport byl krásný, tak mě to táhlo k tomu individuálnímu. A tak jsem vlastně skrz ty přespoláky se dostala na atletiku do Berouna a tam mi řekli, ať hážu oštěpem, že to k tomu volejbalu jde a najednou začaly chodit výsledky a Bára vyhrála tehdy v Pekingu a to mě nakoplo úplně nejvíc a chtěla jsem být skvělá jako Bára. Bára, to je taková vaše nějaký váš vzor, tak čím vás ovlivnila? Já si myslím, že rozhodně ve volbě toho sportu, že tehdy to pro mě bylo strašně velký, když vlastně porazila Abakumu v Pekingu tím posledním pokusem, pak následně hodila světový rekord. Hrozně hezky působila v médiích, byla taková skromná a prostě to byl pro mě i lidský vzor svým způsobem. A tehdy vlastně, když jsem se rozhodovala mezi volejbalem a oštěpem, tak to pro mě to přišlo jako ten nejlepší sport, který tady v Česku člověk může dělat. Nicméně, co říkali v Berouně nebo i jinde, když vy jste vyrazila do Ameriky, my se tady zakládáme na tom, že jsme oštěpařská velmoc, tak jak to bylo? Tak já vlastně, když jsem šla do Ameriky, tak jsem byla u bývalého trenéra Báry Špotákový právě na Dukle a tehdy to nějak bylo, že jsem chtěla studovat, vyrazit do světa a nepovedlo se mi jeden závod, mistrovství Evropy do 23 let a řekla jsem, že prostě chci zkusit něco jiného, že i když tomu dáváme všechno, že to nejde. Tak jsem se právě zbalila, odjela jsem a ten trenér to chápal, protože tam šlo i o vzdělání a o tu zkušenost, takže mi to odpustil. Učí se oštěp nebo řeší se oštěp jinak v Americe? No tak rozhodně tam to povědomí o té technice není tak veliké jako v Čechách, kde si myslím, že pan Železný založil hodně silnou tradici, ještě s paní Zátopkovou. A takže spíš ten trenér se ptal mě, jak to děláme. Takže to nebylo vyloženě, že by mi předělával techniku, spíš mi dal tu strukturu, podmínky a pak jsme na tom spolupracovali a docela to fungovalo. Takže o vás můžu říct, že učíte Američany oštěpu.
Tyjo, to já jsem asi na to moc skromná, ale myslím, že v tom případě to tak trošku bylo. Jo, jsem předávala českou tradici v Americe. Nakousal jste trenéra Železného, což je opravdu legenda, tak v čem je jeho výjimečnost? Tyjo, no tak já si myslím rozhodně ta technika, že i když se podívám na ty závody, tak ať jsou Němci úspěšní, jak jsou, takže prostě ta technika, kterou nám trenér všem předává, tak je úplně jiná, jinak pojatá a jinak jeho výjimečnost je v tom, že on se snaží nám poskytnout ty nejlepší podmínky, takže vlastně tam nevnímám, že by tam úplně hrálo nějakou roli jeho ego, že by nám cpal jeho přístup a tak. Jeho filozofie je, že nám pomáhá a že je to všecko na nás. Takže on udělá pro to všecko a už je na nás, jestli to přijmeme nebo ne. Jasně. Já trošku odbočím a zeptám se na tu změnu vašeho jména, protože když jsem si vás vyhledával, tak jsem zjistil, že jste se jmenovala Šedivá, tak jsem si říkal, Irena se nám vdala a není tomu tak? Tak jak to bylo s tím jménem? Tak na to se ptá spousta lidí, vždycky mi gratulují ke svatbě, teďka zrovna soupeřky na olympiádě gratulovali. A je to, že taťka mi na mistrovství Evropy v Berlíně řekl, že když postoupím do finále, že si vezme mamku a oni vlastně spolu žijou celý můj život, akorát se nikdy nevzali. No a já jsem to pak tehdy nějak v mixzóně před novináři řekla, přitom jsem jako na to úplně zapomněla, když se mě ptali, co jsem za to dostala, za ten postup, tak jsem to tam přiznala, jakmile to vyšlo v novinách, tak už naši neměli šanci couvnout a já tátovi za odměnu slíbila, že se budu konečně jmenovat po něm, až si mamku vezme. Slíbila jste mu i olympiádu. To jsem mu neslíbila, ale byl moc pyšnej. Vy jste letos vás trápilo zranění, jela jste do Tokia bez toho, aniž byste měla nějaký dobrý výsledek. Neuvažovala jste o tom, že byste třeba olympiádu vzdala? To rozhodně ne, jakože já jsem přípravu měla dobrou, trénovali jsme hodně a pak vlastně v momentě, když už se mělo závodit, tak nastal ten problém a já jsem vlastně, se mi sekly záda a nemohla jsem, prostě byla jsem na kapačkách a nešlo nic, ale věděla jsem, že jakmile se to uzdraví, takže to, co jsme natrénovali, tam bude, jenom to musíme nějakým způsobem vzkřísit a vyrovnat se s tím deficitem, že jsme nezávodili a s tou technikou, ale já jsem věřila, že na to bude a ve finále mě moc mrzí, že podle mě k tomu finále chyběl kousek. Takže vy jste spokojená s tím 19. místem, nebo ne, asi spíš s výkonem? Tak, já jsem byla hodně zklamaná, protože rozhodně jsem tam nechtěla jet se jenom zúčastnit a chtěla jsem o to finále zabojovat, ale s odstupem času i po tom, co jsme probírali s trenérem, tak on řekl, že na mě hrozně pyšnej, že vlastně to fakt bylo těžký, že prostě celou tu sezónu se řešilo jenom, jestli to dám, jestli to rozchodím, jestli to rozběhám, rozhážu, tak postupně jsme kladli malý cíle a ve finále jsme byli pyšní, že jsme to dali takhle dohromady a bylo to aspoň důstojný, když nic jiného. Na olympiádě se dřív řešily kondomy a teďka se řeší covid. Byla vůbec příjemná pro vás? Byla, já musím říct, že v té vesnici jediné, co jsme byli pořád testovaní, a vlastně my jsme se s těma ostatníma sportovcema mohli stýkat i nadále, akorát jsme přitom měli prostě roušku a že jsme z vesnice nemohli, mi zase tak nevadilo, protože já bych stejně se chtěla soustředit na svůj závod a nikam necestovat. Takže za mě, já jsem na jiné olympiádě nebyla, ale za mě to bylo skvělý. Ta atmosféra, ti lidi tam, všecko. Takže přidáte nějaký váš největší zážitek z olympiády? Ty jo, zážitek. Spíš možná nějakou bizarnost, to už si mě totiž ptali, já nevěděla, co mám odpovědět. Samozřejmě velký zážitek byl ten český tým, když jsme vítali zlatý medailisty po tom, co se vrátili ze zápasu nebo ze závodu. Ale zážitek byly rozhodně japonské toalety, protože ty vlastně to byl jak robot. Oni měli, mohli jste si tam pouštět písničky na nich, potom tam měli různý funkce a až jsme to jako nikdo nechápali, byli jsme, když jsme vyrazili do jiného světa, tak to vím, že byla taková bizarnost pro nás všechny, jak byly japonské toalety. Teď už jste doma, musíme se zeptat, co vás čeká, co vás nemine, kam směřujete svoji přípravu. Tak my už teďka to bereme volně, ale vzhledem k tomu, že já jsem letos ty závody tolik neobjela, tak se pokusím jezdit ještě na závody. Teď jdu do Německa, pak jdu do Budapešti. Ráda bych jela závodit ještě do Chorvatska a sbírat body do světového žebříčku na mistrovství světa v Eugene, které se koná příští rok. Tak to bych ráda. A pak asi nějaká dovolená bude. Na jedné olympiádě už jste byla, co vám říká Paříž? I Paříž je můj obrovský cíl a chtěla bych už tam jet i s vyššími cíly, nebo cíle teďka nebyly nízký, ale trošku s lepším průběhem té sezóny, aby to tam mohlo dopadnout třeba lépe. Tak budeme si přát, ať se to podaří. Moc děkuju.
V minulém týdnu bylo otevřeno z brusu nové dětské hřiště v lesoparku na Litavce. Vidíte ho tady za mnou. Jeho součástí je i workoutové hřiště pro dospěláky. A co se týká workoutu, tak to není jediné hřiště, které je nově vybudováno. Plánujeme ještě další vybudovat na Rynečku a v dalších místech města. Začínají 17. minutky, u kterých vás vítám. Pojďte se společně se mnou podívat, co je ve městě nového. Město Příbram zvítězilo v grantové výzvě nadace partnerství. Co to znamená? Znamená to, že podél této cesty, která vede od Vojny do Zavržic, bude ve spolupráci s Hornickým muzeem vznikat. Bude tady vysazena Alej svobody. A to 13. listopadu. Vznik aleje můžete podpořit i vy sami, a to buď finančním příspěvkem, anebo přímo tím, že se budete na výsadbě stromu podílet. Tady pode mnou už vidíte webové stránky, na které se můžete podívat a zjistit si více informací. Na závěr ještě drobnost. Stromů zde bude vysazeno 100 a jeden z těch stromů bude vysazen přímo v areálu památníku Vojna. Míst, kde se v Příbrami konají trhy, je víc. Na Oboře, v Jiráskových sadech, na Václavském náměstí nebo na náměstí 17. listopadu. Až do roku 2017 se pravidelné trhy konaly i zde na náměstí TGM. A od 1.9.2021 se sem pravidelné středeční trhy zase vrátí. Zastávka Československé armády. Záliv, který je se svými 630 metry nedostačující. Když se tady sejdou dva autobusy, tak vznikají nebezpečné situace. Proto projde zastávka i ten záliv rekonstrukcí. Bude se zvětšovat na 51 metrů. Změny se dotknou jak povrchu, tak veřejného osvětlení, bude sem přidána jedna lampa, tak i veřejné zeleně. Dva stromy budou přesazeny a jeden bude nutno bohužel pokácet. Práce začnou někdy 8. září a budou trvat cirka necelé 3 měsíce. Pochopitelně po tu dobu bude zastávka mimo provoz. Probíhá hlavní sezóna oprav a investic ve školských zařízeních a právě tady v základní škole Březové hory byl opraven povrch tělocvičně, včetně podkladových desek po únorové havárii topného tělesa. Celkové náklady dosáhly 2 miliony korun a budou hrazeny pojišťovnou. Také se v celé škole pracuje na výměně WC a sprch v tělocvičnách. Budou kompletně vyměněny povrchy, rozvody, osvětlení, obklady a také samozřejmě samotné pisoáry a toalety. Další školou, kde probíhají větší opravy, je základní škola pod Svatou horou. Na budově tělocvičny probíhá kompletní výměna starých kopělitových stěn v havarijním stavu za nové plastové se sklem, včetně opravy zateplení a nového nástřiku fasády. Práce budou z důvodu velkého rozsahu pokračovat až do konce září a celková hodnota těchto oprav je 4 miliony korun. Díky dynamickému nákupnímu systému, tedy zadávacímu postupu, který lze využít při zadávání veřejných zakázek, se nám daří lépe a rychleji soutěžit veřejné zakázky ve městě. Dynamický nákupní systém je otevřený systém pro zadávání veřejných zakázek. Mohou se do něj přihlašovat firmy průběžně a po splnění kvalifikačních podmínek se mohou ucházet o zakázky ve městě. Tímto systémem byly vysoutěženy kromě tohoto schodiště také opravy chodníků v těchto ulicích. Sedmnácté minutky pomalinku končí. Poslední místo, které jsme dnes navštívili, je informační centrum města Příbram, naše Ičko. Pokud jste tady ještě nebyli, tak rozhodně sem zavítejte. Jak vidíte, je to tady velmi pěkné. Asociace turistických informačních center České republiky vyhlásila soutěž o nejoblíbenější informační centrum. Bylo by možná dobré, kdybyste koukli na jejich webovky, které zase tady vidíte pode mnou, a pro naše Ičko hlasovali. Na úplný závěr minutek obligátní pozvánky na akce, uvidíte je v prostřizích
těsně po tom, co přestanu konečně mluvit. Jenom na jednu bych chtěl upozornit, a to je příbramský půlmaraton, u kterého se změnil datum a změnilo se místo 19. září, areál Nového Rybníka. A to je skutečně všechno. Milí příbramané, milí příbramáci, mějte se co možná nejlépe, užívejte zbytek prázdnin a nashledanou. Růst cen stavebních materiálů zkomplikoval plány některých středočeských měst. Některé akce se prodraží, problémy i nedostatek materiálů na trhu, kvůli nimž má část prací zpoždění. Citelně mají zrůst také ceny energií. Jak to vše ovlivní městské investice v Příbrami, nám řekl starosta města. Je to zvláštní, ale u těch probíhajících investičních akcí, tak úplně nepozorujeme problém s tím, že by nám ty firmy hlásily, že to pro nás za ty vysoutěžené peníze nemůžou udělat, protože se něco zdražilo. Takže jakoby aktuálně ten problém nemáme, do budoucna s tím samozřejmě počítáme. Víme, že možná ty ceny, které jsou dány projektem, nebo takové ty odhadované ceny, že možná budou někde jinde, než bude ta skutečná realita, ale město Příbram se těší velmi dobré ekonomické kondici. Máme peněz našetřeno dost, takže i kdyby ty projekty byly o nějaká ta procenta dražší, tak to žádným způsobem neovlivní to, jestli se něco bude stavět, nebude stavět, jestli bude akvapark, nebude akvapark, v tom rozhodně cena materiálu nehraje roli. U těch energií je to trochu složitější, protože samozřejmě město a jim zřizované příspěvkové organizace jsou obrovskými spotřebiteli energií, zejména té elektrické, takže tam zřejmě budeme muset upravit ty neinvestiční příspěvky, které do těch organizací půjdou tak, aby všichni mohli reagovat na zvyšující se ceny. Tak jak jste slyšeli, vedení v našem městě se růst cen stavebních materiálů zatím neobává a s růstem jak stavebních materiálů, tak za energie dopředu počítá. S Příbrami Martin Poulíček. V měsíci srpnu proběhly na Svaté hoře dvě komentované prohlídky věžních hodin. Účastníci prohlídky tak měli nevšední možnost vidět mechanický hodinový stroj po opravě znovu v chodu. Po točitém schodišti se jde do prostor věže, kde vás detaily tohoto přístroje seznámí restaurátor Jiří Češka, který hodiny zprovoznil. Celá prohlídka začíná v horní části věže, kde je umístěno převodové ústrojí. Teď se nacházíme ve věži na Svaté hoře v Příbrami, tady přímo nad prodejnou suvenýrů. A vidíte tady převodový ústroj vlastně věžních hodin. Ještě než se pokračuje se stoupením o něco níže, kde je umístěn stroj věžních hodin, mají návštěvníci jedinečnou příležitost vidět Příbram z perspektivy hodinové věže, kde je město jako na dlani. Takže tady vidíte stroj, který je ukrytý tady ve věži a pohání právě ty ručky, co jsou nad náma, ty ciferníky. No a je to tedy stroj OPP Vyškov. Poslední částí hodin, kterou uvidíte, jsou závody. Takže tady jsme u právě šachty, která je pod strojem a která vlastně zajišťuje prostor pro místo prakticky pro chod těch závaží. Ty závaží jsou teďka nahoře. A tady na závěr prohlídky si můžete prohlédnout původní stroj hodin, který je umístěn v informačním centru. Takže tady vidíte původní věžní hodinový stroj od firmy Ludvíka Heinze z Prahy, který tu byl původně namontován a který prošel požárem, který tady proběh prakticky. Takže ten stroj je tady vystavený v informačním středisku a lidé si ho tady můžou prohlídnout. Pokud vás naše video nalákalo a chtěli byste vidět vše na vlastní oči, sledujte webové stránky Svaté hory, kde se dozvíte o dalších plánovaných prohlídkách. Více vám prozrazovat nebudeme. S Příbrami Martin Poulíček.
Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás při sledování dalšího dílu z cyklu O čem se mlčí. Četná rozhodnutí soudů zrušila z části, popřípadě zcela, různá takzvaná protiepidemická opatření ministerstva zdravotnictví či vlády. Hlavní roli v boji za přežití právního státu sehrál Městský soud v Praze, v jehož obvodě sídlí ministerstvo zdravotnictví i vláda České republiky, ale především Nejvyšší správní soud v Brně. Jedním z hlavních iniciátorů těchto rozhodnutí byl a je advokát Zdeněk Koudelka. A právě on přišel k nám do studia, aby nás stručně informoval o tom, proč zpracoval žaloby, či dokonce sám podal trestní oznámení na konkrétní podezřelé aktéry masivního porušování práva v době covidové. Vážený docente, máte slovo. Já jsem v zásadě přistoupil k této věci z naštvanosti. Naštvanost může být určitým motorem pro lidské jednání a mě vláda naštvala tím, jak po skončení nouzového stavu chtěla zachovat plný rozsah zákazu z nouzového stavu, ale už bez nouzového stavu. Protože tím, že Poslanecká sněmovna odmítla dát souhlas s prodloužením nouzového stavu, tak v zásadě pro toto řešení vláda ztratila podporu Poslanecké sněmovny. A to, že ztratila tuto podporu v demokratickém státě, znamená, že musí začít jednat jinak. A ona chtěla jednat stejně, bez ohledu na ústavní řád. V zásadě chtěla nejenom Poslaneckou sněmovnu, ale celou ústavu trochu přečurat. A to za cenu, že zakáže dětem chodit do školy, by ti to zákon neumožňoval, za cenu, že spousty lidem zakáže vykonávat jejich živnost a tím je velmi existenčně ohrozí, i za cenu toho, že v podstatě znemožní lidem normální život, protože jít do hospody je součástí normálního života. To není žádné privilegium. Takže toto vše mě vedlo k tomu, že jsem inicioval žaloby, podal jsem a jsem velmi rád, že i Nejvyšší správní soud přistoupil na mé hledisko a řekl, toto vláda v demokratickém státě dělat nesmí. A také mě potěšilo, že to konstatoval nejenom Nejvyšší správní soud nebo Městský soud v Praze, ale například Krajský soud Brně prohlásil za nezákonné rozpuštění demonstrace, které bylo rozpuštěno to shromáždění jenom proto, že jeden z řečníků mluvil proti rouškám. No kam jsme se to od roku 89 dostali? Co pak už všichni musíme papouškovat stanoviska vlády? Myslím si, že pořád je svoboda slova a svoboda projevu a každý svobodně může říct si svůj názor na roušky, na vakcinaci, na testy a tak dále. A to, že soudní moc se vůči těmto aktům vlády anebo jim jí podřízený orgánu vyhrazuje, tak to je určitá pojistka, která mě naplňuje nadějí, že to snad nedopadne u nás jako po únoru 48. Fatální propad ekonomiky, nedozírné následky pro nás, pro všechny, pro potomky. Jak si myslíte, že by bylo možné přibrzdit přece jenom vládu v tom šílenství, které rozpoutala? Řada těch rozhodnutí Nejvyššího správního soudu vlastně lidi opravňuje k tomu, aby žádali náhradu škody. Někteří říkají, zase to zaplatí lidé. A mají pravdu. Takže chcou být takový hodní k tomu státu a říct si, byla tady určitá krize, to znamená, já tu škodu nebudu chtít uplatňovat. Nicméně já jim radím v zásadě, že mají v rukou svoji budoucnost. Protože když tu škodu neuplatní, tak vláda to příště udělá zase. Ona sice bude vědět, že jí to soud za nějakou dobu zruší, ale pokud zatím nebude následovat ta sankce, že bude muset zaplatit ty obrovské škody, tak ona to právo bude porušovat zase. Takže já bych byl rád, aby lidé podávali náhradu škody, nejenom podnikatele za to, že nemohli otevřít třeba z hospodu, ale třeba i ti lidé, kteří jeli na tu demonstraci, která byla nezákonně rozpuštěná a zaplatili nějakou jízdenku, nebo ti organizátoři vybudovali nějaké pódium, zaplatili si ho zvučení, ať prostě všichni požádají o náhradu škody. A příště si ti ministři musí uvědomit, že za každým jejich rozhodnutím je také odpovědnost v penězích. A já bych byl rád, aby z voleb zešla vláda, která řekne ano, v první fázi to musí zaplatit státu škodu. Ale ten stát, ta nová vláda, to musí vymáhat po těch konkrétních ministrech a jejich přisluhovačích na těch ministerstvech různých, kteří tuto škodu způsobili. Milý Zdeňku Koudelko, moc děkuju za rozhovor a s vámi, milí diváci, se těším na další pokračování cyklu O čem se mlčí.
Nový stavební zákon, předložený vládou a schválený parlamentem, měl přinést urychlení a usnadnění stavebního řízení. Ovšem má i řadu kritiků. Patří mezi ně například senátoři nebo starostové města a obcí. Podle nich je například špatně vznik jednoho státního superstavebního úřadu, dále podle nich bude chybět úředníkům místní znalost a obce přestanou mít vliv na svůj rozvoj a podobně. Jedním z kritiků nového stavebního zákona je i senátor za Příbramsko a starosta Petrovic u Sedlčan Petr Štěpánek. Tak byl jsem zpravodajem za Komisi pro rozvoj venkova a taková největší, tak mi lumpárna na tom zákoně je, že vlastně odebírá obcím možnost rozhodovat o svém území. Myslím si, že právě obce a obecní zastupitelstva by měly být těmi, kteří mají tu politickou odpovědnost za to, co se bude a kde se bude v jejich obcích stavět. A zde jsou vlastně ty pravomoce obcí velmi omezeny. Mám pocit, že to bylo na tlak developerů, kteří potřebovali prolomit prostě některá omezení v, řekněme, v průmyslových zónách a podobně, takže tohle se mi nelíbí. A přenést vlastně tu rozhodovací pravomoc na vzdálené úřady a vzdálené úředníky, tak to vlastně už vytváří korupční prostředí, protože ti lidé, kteří nemají s tím místem nic společného, tak se nebudou udělat i nějakou lumpárnu bát, tak to si myslím, že není dobře. To mě vadilo nejvíc. Omezení pravomocí místních lidí, respektive zástupců politicky zvolených s politickou odpovědností, kteří vlastně v tom místě žijí, tak to není správné. Podle ministryně pro místní rozvoj Kláry Dostálové má nový zákon zamezit také vzniku černých staveb. Nicméně právě podle kritiků bude opak pravdou. Podle nich bude jeden státní stavební úřad daleko a jeho úředníkům bude chybět znalost situace a místních poměrů. No tak samozřejmě i vznikající černé stavby, tak stávající stavební úřady zachytili tím, že se v tom místě pohybují. Setkávají se s těmi lidmi, kteří jim to řeknou, když to vzdálený úředník ani omylem. A další věc, která je velmi závažná, tak ochrana veřejného zájmu byla do dnešní doby rozdělena do odborných úřadů nebo odborných státních institucí, takže ochrana přírody měla své specialisty, hasiči, veterina, i hygiena. Dneska se to vlastně slučuje do jednoho úřadu a tyto odbornosti by měl mít vlastně jeden úřad a tam prakticky bude chybět ta kontinuita v tom vzdělávání v nových poznacích, takže tady je i vážně ohrožen veřejný zájem v ochraně přírody, v ochraně veřejného zdraví a podobně. Současná opozice dala jasně najevo, že pokud vyhraje podzimní volby, tak tento zákon v jeho současné podobě zruší. Nicméně se nabízí otázka, co bude přímo po jeho zrušení. K předchozí verzi se totiž jen tak lehce vrátit nepůjde. No tak samotné zrušení zákona je prakticky krok špatným směrem, protože zrušením zákona se nestává ten stávající nebo ten končící platným. Takže tady je asi jediná cesta odložit účinnost tohoto zákona, řekněme o 2 roky a v tomto mezidobí připravit kvalitní stavební zákon. Je dlužno říct, že ta novela nebo ten nový stavební zákon, tak jak byl teď předložen a schválen, má řadu pozitiv, to bez nějakých rozporů. Ať už jedná o tu digitalizaci, tam to vidím asi největší posun i v takovém úřadu, který nově vzniká, ten odvolací, kdy dneska prakticky se dá odvolání, tak se to dá na krajský úřad a ten řekne, že tam bylo nějaké pochybení a je takzvaný ping-pong, vrátit se tomu prvnímu, pak je zase odvolání a prakticky ten proces nikdy nekončí. Takže to je další pozitivum. Ale říkám, největší negativum vidím v tom omezení rozhodování místní samosprávy. V neděli 29. srpna se zde v Bystru na Nováku koná koncert několika zajímavých kapel. Uvidíte zde hudební vystoupení Jirku Hejnice se svým bandem, skupinu V rámci možností, Knírek a zpěvačku česko-irského původu Elaine Power. S Jirkou Hejnicem a Davidem Drozdou z Knírku jsme se sešli v Bystru a povídali si nejen o připravovaném koncertu. Jako první nás zajímalo, jak trávili dobu covidovou. No, tak já jsem si zakovidoval. No a teď jsem už očkovaný, takže si myslím, že už to mám za sebou a těším se, že to všechno pomine. No já se taky těším, že už to všechno pomine, tak bychom vlastně s Knírkem odehráli pár online koncertů, potom léto i minulý, i letošní, tak už jsou akce, takže koncertujeme normálně, takže v pohodě.
Máme teď už léto, už se může koncertovat, už se může vystupovat i, tak co třeba plánujete nebo připravujete pro svý fanoušky? No, my vlastně teďka budeme prvně vystupovat, že jo? Takže to je takovej, tak to jsem rád tady, že nás David přizval. No a vlastně to období jsme věnovali tomu, že jsme měli nějaký písničky rozdělaný, takže jsme to dokončili a vlastně nám k tomu udělal animace Martin Polák a máme to na svých stránkách a to vlastně naši fanouškové se můžou podívat na naše stránky. Jsou to www.jirkahejnic.cz. Jirko, vy tady vystoupíte, jak jste říkal, konečně budete mít vystoupení, tak pojďme říct, kdy to bude a kde to bude? No, bude to tady na Nováku 29. o 4 hodin a já vystupuju s Michalem Filinou, který hraje na klávesy a na akordeon a tak se moc těšíme. Myslím si, že zařadíme i vlastně nějaký předehraný bicí, co tam máme připravený, tak snad se to povede, že to bude všechno takhle jako k dispozici a fanouškové to uslyšejí. Podobně se zeptám i tebe, Davide, připravujete něco, nebo co je nového vlastně v kapele? No, my jsme teď odehráli dva festivaly, pěkný docela, jeden na Voznici a druhý v českém Šternberku, kde fakt se jako dobře hrálo, bylo to perfektně připravený, zvukaři, paráda, organizace dobrá. A potom plánujeme na konci prázdnin nějaký akustický koncerty, budeme hrát taky u jednoho kamaráda na narozeninách. A potom v září začátkem by měl být festival v Žežicích, kteří pořádají kamarádi z Ananasu, tak tam bychom taky rádi zahráli v plné sestavě. Co vy, plánujete nějaké nové písničky nebo připravujete nějaké? No, máme v plánu vlastně dohrát teď léto a potom se pustit do nahrávání těch věcí, které hrajem, zaranžovat je a prostě připravit to k nahrávání a případně vydání. Tak na závěr pojďme ještě jednou říct, kdy mají diváci přijít na vás oba sem na Nový Rybník? Tak je to 29.8., je to neděle, bude to taková prostě pěkná odpolední akce, tady dostaveníčko občerstvení na Nováku. Budou teda hrát celkem tři kapely Tělesa, Jirka Hejnic Band, pak tedy Knírek, možná odehraju sám na Španělku, a pak třetí kapela teda bude V rámci možností, což je pěkná jako táborská kapela, která hraje takový jako folk, punk, rock and roll. Zde bude hrát ve složení kytara, zpěv, kachon. Na ně se těším. Tak nezapomeňte v neděli 29. srpna přijít sem do Bystra na Nováku, kde se uskuteční koncert několika zajímavých kapel. Začátek je v 15 hodin a vstup je zdarma. Vyrovnané jako ta řeka, jako řeka. Po covidové pauze se lidé vrátili do hledišť divadel i koncertních sálů. Nicméně do galerií je jejich návrat o poznání pomalejší. Ovšem i tam lze navštívit zajímavé akce a výstavy. V Příbramské galerii Františka Drtikola lze nyní vidět výstavu fotografií Ladislava Sitenského. Máme tady výstavu Ladislava Sitenského na kole. Je to naše taková letní lehká výstava. Lehká, protože Ladislav Sitenský je známý především jako válečný fotograf. Za druhé světové války působil v Anglii a je to takový jako symbol našeho českého, československého válečného odporu, protože nikde jinde aktivně naše válečné nasazení nebylo fotografováno jako v Anglii a jako od Ladislava Sitenského, ale o tom ta výstava vůbec není. On se po válce, autor, živil jako užitý nebo komerční fotograf a vydával publikace.
A jednu z nich si vymyslel po tom, co viděl krásný italský film, kde italské krásky jezdí autem po italských pamětihodnostech. A vzhledem ke stavu socialistického hospodářství po válce se rozhodl udělat českou adaptaci, a to na kolech. Vybral 4 děvčata v roce 1958 a udělal s nimi takovou cestu po středních Čechách, Českomoravské vrchovině a jižních Čechách a pak zpátky do Prahy a očekával, že knížku rychle vydá. To se nepovedlo. Nakladatel doporučil Sitenskému, aby nafotil další rok hochy. A tak další rok vyjel pan Sitenský s několika chlapci a nafotil to též. Zase byla knížka zamítnuta s tím, že je v ní málo továren, málo pracujícího lidu a hodně kostelů. Pan Sitenský se rozhodl, že se bude soudit a byl to jeden z prvních sporů o autorské právo a jeho obhájkyní byla tehdy mladička JUDr. Dagmar Burešová, známá jako první porevoluční ministrně spravedlnosti. Tento spor vyhráli a knížka vyšla v roce 1963 pod názvem Putování na kole. A naše výstava, která vychází z tohoto příběhu, ukazuje jednak dívčí variantu, původně zamýšlenou autorem, a ve spodní části pod fotkami můžou diváci vidět fotografie z původně vydané knížky, která už byla ovlivněna dobovou politickou poptávkou. A mohou si tak udělat obrázek o tom, jak vypadaly publikace obrazové na přelomu 50. a 60. let, ale také samozřejmě uvidí nádherné scenérie českých měst, silnice, kde nebyly žádné automobily, uvidí tehdejší cyklisty, zvyky, kempování a řadu krásných mladých chlapců i dívek na kolech. Výstava fotografií Ladislava Sitenského je v Příbramské galerii k vidění až do 26. září. S Příbrami druhou výstavou, kterou můžete v galerii Františka Drtikola navštívit až do 5. září, je výstava obrazů výtvarníka Adama Štecha. Ten si na svých obrazech pohrává například s motivy obrazů starých mistrů, které dotváří a dál rozvíjí. Více o této výstavě prozradí ředitel galerie Františka Drtikola Jan Freiberg. V těch větších prostorách galerie Františka Drtikola v Příbrami vystavuje Adam Štech, absolvent pražské AVU ateliéru Jiřího Sobka a Vladimíra Skrepla následně. A je to malíř velké ironie a velkých formátů. Jeho práce spočívá v přivlastnění starých malířských forem, technik i námětů. Ale aby to nebylo jenom o řemeslném opakování, on ty svá díla transformuje, mění a přidává tomu svůj vlastní význam. Když si projdete výstavou, najdete tady řadu pláten, která byste mohli přidat k jiným starším moderním anebo ještě předmoderním umělcům, ikonám ze světového nebo evropského malířství. Ale Adam Štech si různě pohrává s perspektivou, díla transformuje, deformuje a hraje si. Je v nich vždy zachován jeho občanský a autorský postoj k minulé politice. Najdete tady například zátiší s Adolfem Hitlerem, ale i jeho postoj k současné politické scéně. Je tady Miloš Zeman, měl tady být Václav Klaus, který chybí, a je tady krásný portrét bývalého prezidenta Václava Havla. Takže výstava je o tradičních žánrech, jako je zátiší nebo rodinný portrét. Adam Štech jako jeden z mála českých autorů se věnuje této skoro zapomenuté profesi a opravdu maluje pro rodiny, především jeho sběratelů. A pak tu najdete řadu dalších obrazů, které si tak jako hrají s dějinami výtvarného umění. Výstavu najdete v druhém patře Příbramské galerie a je k vidění až do 5. září.
Další burza nerostů, šperků a fosílí proběhne v sobotu 4. září roku 2021 od 9 hodin v Příbramské Sokolovně. Všichni jsou na tuto akci srdečně zváni. Nej.cz si užijete, třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. V dolní části obchodního domu Uran najdete nově otevřený vinný bar s moravskými víny od malovinařů. Je tady velký výběr přívlastkových vín, ale i sudového moravského, a to i nefiltrovaného vína. Víno si můžete odnést, anebo posedět u skleničky, či si dokonce zahrát šachy. Jsou k dispozici hostům také hudební nástroje. Je tu také vybavení pro porady spojené s řízenou ochutnávkou moravských vín. A můžete si zamluvit rodinné oslavy nebo třídní srazy. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.